Honzo, v Molcupu vítězství 3-0. Je to dobrá spruha pro tom nepovedeném víkendu? Tak samozřejmě, doma jsme prohráli 3-1 s Libercem. Liga nám tím pádem, dá se říct, utekla. Takže priorita určitě pro nás teď, nebo priorita, pohár pro nás bude hodně důležitý. Teď máme vlastně semifinále, víme, že máme doma Zlín. Zítra hraje Opava, Sparta semifinále, takže uvidíme, koho nám, kdo bude ve finále, ale samozřejmě asi až to bude doma, budeme muset ten Zlín porazit, tak jako tak, to by byl velký neúspěch se nedostat, když hrajeme doma do finále a uvidíme, jak to dopadne zítra v Opavě, kam pojedeme nebo s kým budeme hrát. Ty jsi byl namočený v obou těch prvních brankách, které šly rychle za sebou. Rozhodlo to podle tebe zápas? Tak myslím si, že to hodně napovědělo, protože na tomhle těžkém terénu, co tady v Jablonci je, jsme věděli, nebo je to většinou na takových terénech o tom prvním gole, ten vám strašně pomůže. Ten jsme dali naštěstí my, nebo Jablonec si dal vlastňáka a za 5 minut jsme dali druhýho, takže pak se nám hrálo o hodně líp, mohli jsme hrát víc ze zadu a třetím golem vlastně se ten zápas úplně zlomil a pak už se to, dá se říct, jenom dohrávalo. Ty jsi po vystřídání užil i ovace fanklubu, jaké to bylo? A tak samozřejmě vždycky, když vyvolává fanoušci ve Čemenu, tak je to krásný, navíc musím je pochválit. Dneska jich přijelo fakt hodně, nečekal jsem, že jich tolik bude, bylo vlastně skoro úplně plný sektor, takže díky za to. Honzo, děkuju za rozhovor a gratuluju k postupu do semifinále. Děkuju, ahoj.